Vítejte u sledování posledního letošního dílu České vědy. Dnes natáčíme v laserovém centru Ellie Beamlines v Dolních Břežanech. K Vánocům již tradičně patří všemožná světla a světélka. Taková světla, jako budou mít tady, ale na stromečku určitě nechcete. Tady v Břežanech právě montují nejintenzivnější laserový systém na světě. Pojďme si rovnou posvítit na dnešní první reportáž. Na čínské zboží jste si možná už zvykli. Co ale takhle? Čínské zprávy. Čína investuje obrovské prostředky do svých médií. Vznikl Voice of China, takzvaná zintegrovaná jaksi informační platforma. Čína si platí inzerci v západních demokratických denících, renomovaných listech, například typu Washington Post, kde v podobě celostránkových inzerátů šíří takzvaný svoji verzi událostí, která ovšem představuje zásadně zkreslený obraz skutečnosti, čili je možné ji považovat za aktivně dezinformační činnost. Fake news je označení pro šíření dezinformací, které se v současné době masivně rozmohlo kvůli sociálním sítím. Do jaké míry je zapojena čínská vláda do propagace tzv. Fake news? Existuje strašná škála způsobů, jakým způsobem vláda se do tohoto zapojuje, používá, jak jsem říkal, tyto aktivní dezinformace, používá pasivní dezinformace, čili šíří po světě vlastní obraz světa, vlastní narrativ, který je založen dost často na principech dezinformace a manipulace, čili například využití demagogie nebo využití emotivního působení, které mají za úkol odvést debatu například od kritických témat. Orientální ústav Akademie věd uspořádal konferenci s názvem Manipulace médií, zprávy a fake news v Číně od raně moderní éry. Organizovanou ve spolupráci s tajvanskou národní ústřední knihovnou, která proběhla v Taipei na Tajvanu. Na nějaké setkání a debatu o tomto tématu už jsme přišli na konci roku 2016, když jsme se nezávazně bavili, čemu se momentálně kdo věnujeme, tak jsme si řekli, že toto je zajímavé téma, to by bylo dobré se na to podívat nějak blíže, na téma fake news a manipulace zpráv v Číně, protože jsme nabyli dojmu, že to není jenom téma, které je aktuální v této době. Šíření dezinformací není problém pouze Číny. Ukazuje se, že má i v globálním měřítku silné dopady na to, jakým způsobem lidé volí své politické zastupitele. Stejně tak má silné dopady na chování společnosti, včetně toho, jakým způsobem vnímá realitu. Každým rokem se znovu stává ožehavým téma lidí bez domova. Ale co o nich kromě zažitých stereotypů opravdu víme? Kde kdo si ku příkladu myslí, že drtivá většina bezdomovců jsou alkoholici? Je to ale opravdu tak? Bezdomovectví v České republice bylo po dlouhou dobu nemapovaným fenoménem. Projekt Ho Bohemia je první srovnávací výzkum lidí bezdomova, který se zabývá vědci dosud opomíjenými tématy. Celým záměrem toho projektu bylo vyzkoumat každodenní zkušenost lidí bezdomova ve městě, v Praze a v Plzni. Ta idea byla, že porovnáme velké město a menší město v tom jakoby českém prostředí. Otázky, které nás zajímaly, směřovaly nejčastěji na osobní vztahy, ať už rodinné nebo přátelské, jakým způsobem si vydělávají na bydlení, ať už na to, jaké bydlení měli a jakým způsobem vlastně došlo ke ztrátě bydlení. A potom jsme dělali takovou jako experimentální metodu, kdy jsme lidem dali foťáky a oni nám jako fotili svůj den. Potom vlastně druhá jako část toho projektu spočívala v tom, že jsme vlastně jako stopovali ty lidi jako a jejich pohyb po tom městě, samozřejmě teda anonymně, ale dali jsme jim takový GPS jakoby trackery vlastně,
který oni sebou nosili po dobu celého týdne. Jedním z výstupů, který měl nějakým způsobem přiblížit život lidí bez domova a samotný projekt od 90. let až po současnost, byla výstava, jako se jmenuje ten projekt, takže výstava Hobohemia. Tu výstavu stále máme, byla koncipovaná tak, že tam byly představené příběhy jednotlivých lidí, našich respondentů, se kterými jsme pracovali, ať už na té metodě sběru fotografií, anebo se kterými jsme spolupracovali na nějakých jiných těch formách toho výzkumu, například na těch GPS trackerech. To je věc vlastně, která zdá se zatím nejvíce přispěla k nějaké popularizaci toho celého výzkumu a vlastně toho celého tématu. Asi největší překvapení pro nás bylo spojené vlastně s užíváním alkoholu, protože máme představu o tom, že lidé bezdomová alkohol konzumují běžně a my jsme zjistili, že 46% našich respondentů z celého toho dotazníkového šetření alkohol nekonzumuje vůbec anebo jen při zvláštních příležitostech. A je obrovské zadlužení zejména mladých lidí bezdomová do věku 35 let. Je více než 50% mladých lidí má nějaké dluhy, nějaké exekuce. Velká část těch dluhů je totiž spojená s dluhy u dopravních podniků. Vím, že třeba jsou u nás města, která experimentují s dopravou zadarmo. Například v současné době jsou to, pokud dobře vím, tak Litoměřice. Je velice pravděpodobné, že zejména ti starší bezdomovci, pokud ty dluhy přesahují nějaké už vysoké částky, tak s těmi dluhy už dožijí a ti mladší bezdomovci, ti už vlastně celý život nebudou mít šanci se z té dluhové pasti dostat a budou se pohybovat v rámci nějaké šedé ekonomiky, nějakých neoficiálních příjmů. V budoucnu nás pravděpodobně čekají zásadní změny ekosystémů, které nás obklopují. Jak to tedy bude vypadat? To právě nevíme. A tak to musíme zkoumat, abychom se na změny v přírodě mohli dobře připravit. V souvislosti s klimatickými změnami se většinou uvádí tání ledovců v Arktidě a vyhynutí polárních medvědů. Ale jaké změny můžeme očekávat u vodního hmyzu a jiných bezobratlých? Oni vlastně na tu teplotu reagují bezprostředně, jejich životní pochody se zrychlují, některé druhy tím pádem jsou na tom líp, budou se mít lépe, a zase jiné druhy se na tom budou mít, ty se budou mít hůř. A my se snažíme zjistit, jak to vlastně ovlivní ty jejich vzájemné vztahy, protože zároveň ty systémy, které studujeme, tak se vyznačují tím, že tam všichni požírají všechny a je to vlastně taková potravní pyramida, kde ty největší druhy žerou ty menší a ty žerou ty ještě menší. A my se snažíme zjistit, jak tyhle ty vztahy se vlastně změní, když se právě zvýší teplota toho jejich prostředí. Náš výzkum probíhá vlastně tady v laboratoři. My si ten hmyz přinášíme zvenku do laboratoře a tady v kontrolovaných podmínkách sledujeme právě ty interakce, měříme jejich intenzitu a snažíme se tedy pochopit, na jakých teplotních škálách se tyhle ty interakce nejvíc mění. Tak v tuhle tu chvíli probíhá jeden z pokusů, který měří vlastně intenzitu predace, intenzitu interakcí mezi predátorem a kořistí. My tady máme predátora, který je velice malý, je to larva koretry a jako kořistí nabízíme perloočky a zároveň to doplňujeme modelováním počítačovým, kdy vlastně simulujeme nějaká společenstva na počítači a snažíme se zjistit, když jim změníme teplotu, tak jak se jejich charakteristika a stabilita změní. Ty modely, které se dneska používají, tak vlastně vůbec neví nic o tom, co se v těch stojatých horách děje a my se to právě pomocí těch pokusů snažíme naměřit. Ulovili jsme narůz na koplavky, ulovili jsme tady vodoměrku, teda bruslařku, bych byl úplně přesný. Řada výzkumu se soustředí na letní fázi sezóny. Ale co se s vodním hmyzem stane během oteplování v zimě? To my jsme zjišťovali v dlouhodobém pokusu, kde jsme vystavili larvy jepic s dvou různým teplotám a zjistili jsme, že opravdu jepice, které jsou vystaveny teplotě o něco málo vyšší, než je normální zimní teplota, tak u nich dochází k rychlejšímu vývoji, zároveň se u nich nějakým způsobem mění jejich rychlost metabolismu. Ty jepice, které tím do určité míry trpí,
tak tím trpí, zejména v případě, že je málo potravy, ale když mají potravy dost, tak naopak jim to může pomoci. V jakých teplotách se daný druh cítí nejlépe? A naopak, které podmínky jim už neumožní přežít? Snaží se tak předpovědět, jak bude probíhající klimatická změna ovlivňovat společenstva živočichů stojatých vod. I v naší poslední reportáži zůstaneme v budoucnosti. Právo, etika, filozofie a roboti. I o takových věcech již dnes musíme přemýšlet. Čeká nás další díl ze série Co s námi bude? Dnes se podepisovala smlouva mezi Filozofickým ústavem, Ústavem státu a práva, Přírodovědeckou fakultou a Ústavem informatiky. A tato smlouva zakládá existenci nového centra, které se jmenuje Centrum Karla Čapka pro studium hodnot ve vědě a technologii. A cílem tohoto velkého interdisciplinárního centra je zabývat se problémy robotiky, umělé inteligence, ale také biomedicíny z etického, právního, filozofického a jiného pohledu. Naším prvním tématem, kterému se věnujeme, jsou autonomní auta a rádi bychom se pokusili vyřešit, jakým způsobem se ta auta mají chovat ve chvíli, kdy hrozí nějaká srážka. Chystáme velkou konferenci mezinárodní příští rok, připravujeme sborník, o který má zájem Oxford University Press, o etice autonomních vozidel a hlavně taky chystáme velký web, který bude mít adresu www.cevas.org, kde budeme informovat jednak popularizačně o tom, co děláme, a budeme tam dávat také odbornější výstupy z naší práce. Prosincová česká věda je u konce. Příští rok se na vás budeme těšit v novém kabátě. Tak se nezapomeňte dívat. Veselé Vánoce a šťastný nový rok plný vědy. Ať žije naše Česká republika, voláme stále spolu. Myslím, že to je významný vůbec pro český národ, pro vědeckou i laickou komunitu, protože to mluví nejenom o osobě prezidenta, ale taky o celé republice. A možnost mít právě probádat tyhle ty prameny je hrozně důležitý. Kdo chce, co chce, říká, to je ideální stát, že si lepší nelze přát. Tak najmä vedci v spoločenských vedách pociťujú vzájomnú blízkosť, ale aj spoločné témy. Naše vzájemné vztahy sú opravdu veľmi dobré. Konec konců dnešní přednáška je to důkazem. Obě ty přednášky byly moc pěkné a já musím říct, že to budu několik dnů, ne-li týdnů zpracovávat ty informace. Dá se říct, že Masaryk v danou chvíli neměl jinou možnost, než prosazovat myšlenku československé státnosti a současně myšlenku československého národa. Nikdy jsem neměl rád ceremonie. Když jsem se v roce 1918 dostal na Hrad, tak jsem toto slovo zakázal. Děkuji vám za rozhovor. To a mnohem více se dozvíte na výstavě Akademie věd České republiky Republika Československá 1918 až 1939.